Na svém posledním zasedání, které se uskutečnilo ve čtvrtek 26. dubna, hliničtí zastupitelé schválili tři nové vyhlášky města Hlinska. První z nich je požární řád, který hned v úvodu vymezuje činnost osob pověřených zabezpečováním požární ochrany. Požární řád dále ukládá základní povinnosti fyzických, právnických a podnikajících osob a podmínky požární bezpečnosti při činnostech, v objektech nebo v době zvýšeného nebezpečí vzniku požáru se zřetelem na místní podmínky. Určuje způsob nepřetržitého zabezpečení požární ochrany, jednotku sboru dobrovolných hasičů města, zdroje vody pro hašení požáru a podmínky jejich trvalé použitelnosti či seznam ohlašoven požáru a míst pro hlášení požáru. V nové vyhlášce je také vymezen způsob vyhlášení požárního poplachu anebo sankční ustanovení. Druhá obecně závazná vyhláška číslo 2/2012 ruší jinou vyhlášku číslo 1/2010 o místním poplatku za provozovaný výherní hrací přístroj nebo jiné technické herní zařízení povolené ministerstvem financí podle jiného právního předpisu. Také poslední nová vyhláška schválená zastupitelstvem města Hlinska dne 26. dubna se vztahuje k vyhlášce starší. Nově se mění a doplňuje obecně závazná vyhláška města Hlinska číslo 14/2005 o veřejném pořádku, čistotě města a pořádání veřejnosti přístupných podniků. Dotčená vyhláška byla doplněna novým článkem o zákazu žebrání na některých veřejných prostranstvích ve městě.